you. Čau, tady je Michal a Dominik. Čau, čau. A vítáme vás u dalšího dílu Large Biomes. A co dnešní díl budeme dělat, tak dneska to bude zase pohoda chill. Půjdeme si do Branch Mineu po dlouhé době. Tak jo, čeho si půjčím stopky, zkáme neděli 29. března, teďka je 10 hodin dopoledne a počkej, kam jdeš? No Branch Mineu. No tak ale počkej, ukážeme ty novinky, ne? Kam zase mi? Okay. Tady máš ty cedulky, ty jo. Takže vidíte, že 22. tam byly dodělány farmy plus první sadba a 29. byly kolem těch farm dodělány kopce a sestá do vesnice, takže to si půjdeme ukázat. A tady skopne ty cedulky, dojde je uklidit. Asi se půjdeme vyspat, ne? A tě den. OK. Takže uklidíme ty cedulky. Sakra. Nějaký chrapot mám. No tak. Pak se nevyspím, nebo co? Kudu? Já už spím. Co? Já už spím. Kde? Ty jsi stejně jak vůbec, ne? Kámo. Aha. To je. Mi to spadlo, si se nevšim. Ne. Jo, už vím, proč mi nešlo jít do mý postele, protože jsi tam ležel ty. A já jsem ležel ty červený jako vždycky. To je přeci ta žlutá. Ty si ho barvil. Jež teda? Ježišmarja, co to je, mi to padá zase. Vstát z postele, já nechci jít v posteli. Pojď prosím tě. Ne. Kážeme teda ty novinky, jak jsme to dodělali, takže... Vidíte, že je teda ta... To je starý jasnice, což už přijde nechápu, protože tady musíme mít, ale už tady máme koleje, ale to je jedno. Takže je pěkně. Má trošku zbytečná. No, naše úplně je to taky zbytečné. Ale tam je vygenerovaný, víš co. No, no a takhle tady vidíte, že nám to tady vede do té vesnice, čili to je ta cesta. A ještě si pojďme ukázat, jak jsme dodělali farmy. Tak už tápeme do toho Branch Mineu. Jsou tamhle. Ta cesta už tady posledně byla, to jsme myslím dělali na videu, ale tady ty jako ty farmy, že se tady bude muset malinko dodělat, tady mu v plánu něco postavit ještě kolem toho. Jo, že tady takhle máme ten domeček. Ještě zasklit to musíme, no. Počkej, já bych se tam taky dal chodit pod tím. No, tady už to máš blbě. Ne, no, já tam nepotřebuji chodit. No, jak to budeme sázet? A jo, to by nedošlo. No tak ježišmarja. Tak to vylepším. Teda opravím. A vidíte, že tady páka dozadu plodiny rostou a páka dopředu sklizně, prostě dějka to nech. No to jenom ničím. Myslím, že to nebudeme se zapomeme do toho Branch Mineu, ty lidi jsou tak nedečkavej. No tak počkej, jak bych od toho teda. No tak do tady běžel, ty aniž bys mu ukázali novinky, už mám byl dole. No, tak můžeš je ukázat ty. A vidíte, že už tam to krásně tejká. To zjavej, kolik toho bude. Tady to je první sklizeň, takže sám nevím, kolik toho vlastně bude. Takže ho bych asi plný. Já to sám v rychlosti nahážu. Jo. Něco tady přibývá. Takže si na to počkáme. Vidíte, že tady to je plný, teda ty hopry. No, tak už je tady přes tak vítu. Hodně brambor, hodně mrkví. Nice. Teda takhle, tady někde potím, myslím, jak tady vedou ty torče, potom bude redstone, takže... A ty pisty. Mhm. Takže... Na co bychom se potřebovali chodit? Vidíte. Na co bychom se potřebovali chodit? Jep, takhle to vypadá, no. Tak ukáž, už to je.
Když dojíždí poslední, to já možná odsaď vyberu, ať to to... To je rychlost, tak chceš se pár kolik toho sklidí? Jedný sklizněj, že úplně vyrostlý? Nechci. Kde seš? Dole. Kde seš dole? No. Když mi dá proč, ty vole? Teď si dělám jako myslí, že dělám něco uteče. Že ty se dovedám, že těm se dovedám na dostou nožičky a utečou. Když jsme mu už ukázali formu, tak ne, já neměl důvod tam by. Tak jako, a my to chceš teda taky ukázat, kolik se toho sklidí, no. To je jedno, jako, já nevím, je to tvoje video, jako, mě to je jedno. Já jsem to ukázal, no. Tak mi to, to stačí říct, že jo. Tam nemusí být dva koukat na to. Okej, okay, no, tak. Tak to začí kopat, no. Když jsi tak mnodečka vyšel, už to mě prostě dá kámo dávno vykopaný. Okej. Okay. Tam strašně hračka, tady. Na po dlouhé době zase bridge mainu. Myslím, tady prodloužíme tu chodbu ještě do zadějic, aby to... Aby jsme mohli víc těch chodbiček vykopat. Teda? Co? Stačíš teda? Asi jo. Jo, 6 minut. A snímá ti to ten zvuk, ať to dopadne jako v tomhle buildu. Jo, snímá. Co to máš dneska v plánu? Asi pomáhat jenom doma a to je všechno. Doom Eternal, ten už mám dohrané. Už jste dohráli, to máš tak dlouho, 2 dny, 3. No. Tak asi. Už to dohrál, jo? Jo. Tě, ale jeblo mi to, protože ty jo, 7 hodin slyšet metal, bylo docela sranda. Jaký z toho může jebnout, to tě může jebnout. Ale bro, zkus si hrát 7 hodin v kuse Doom Eternal. My jsme tam asi za kterým hráli 9 hodin v kuse Minecraft taky, takže... Ale tam ti nehraje těžká hudba, k tomu na tebe nechodí 3000 bodce. Za něho opuštěnýho Sabatona, prosím tě. No tak Sabaton, tak to je co ví. No Spawner. A to už mám asi objevený, co? Možná. To je taky metal. No dobře, ale... To. To je říká skalní zjedaj, co z tebe vypadne. No ale ne, nechodilo na vás 3000 potvor. Takže... Využijeme tyhle ty bloky, pak využijeme tyhle ty bloky. Teď zbavíme. To už si něco našel, nějaký surky? Redstone. Jo, máš dobrý, co na tě našel akorát uhlí. Víš, uhlí se taky hodí na torče. No to a do výpalovny. No. Ty jsi tady máš nějaký dia? Nevím, možná. Máme jich dost, ale spíš teďka jakože level. Tak jako já mám 29, tak já bych tady dneska mohl udělat 30. Já mám 10, tak bych mohl udělat nevím co. Jsi přišel o ty lepety zumřel, to už nám hlavně vybavu. Asi, je. Láva. Dobrý, tak máš vodu? No to by tady bylo jenom jedno, tak jsem to zadělal. Aby tam zatím hnedka nebyla další. Není. Okej. Okay. To bude rád, no. Já jednoduchý. Tak první krumpáč padl. Já tam chvilku aký padne. Taky tady někde slyším poblíž lávu. Je bubla. No vlastně teďka už ty levely půjdou jenom na drako, nejspíš jakože na chestplate a tak dále. No, na brnění, že meč no. Máme, krumpáče máme, i meče bychom si možná mohli udělat dva, co? Jo, my tam ale máme nějaký knížky, myslím, tak ty taky využijem. Okej, okay. A nevím jak jsme na tom dlouho hláčka, nebyli, tak ani moc nevybavuju upřímně.
ty farmy a potom asi už bude drak, nebo spíš příprava teda. Tak já, pánu, ještě tam vzadu stavět tu přehradu, že jo? No to je pravda. Společně s těma přípravama bude probíhat i stavba přehrady. Lidi, možná by to někdy dostal nějaký stream. A to? By šlo, no. Jenom na díl to je jako jiná, protože ty díly tam jsou limitovaný časem. Toho streamu to zase tak tolik nevadí, když třeba dáte 3 hodinový. No, to je pravda. Já jsem si bych možná pak dal ještě jeden stream tady zvlášť, pojď. Jeden už tady odsaď byl, o tenkrát. To bylo to prostě do ty džungle, jak jsme šli. Hm. Jak se něco takhle dělá, že ještě ta karanténa? S větším majím. Takže v celku nic, a pomáhám doma. Já ven nechodím, jako nechci ohrozit sebe ani někoho dalšího. To je dobře. Byl jsem akorát teda předevčírem na procházce a docela dost lidí byl na procházce a zase ne, aby... A jako nebo hezky, že jo, bylo hezky, no. Teplo. Když si je můžete ty trma zase chumelit. No, přesně. Tak by každý zase byl nemocnej, že jo. No, to je velice dobrý příroda, umí vymyslet, jak zabít lidi. Jo, takže to... Tak točíme 2:11 minut, takže čas máme dobrý a zatím jsem našel akorát redstone na uhlík, jo. Ani no, železo, ani železo nic prostě. Já našel železo a gold, no ale... Víš, to máš furt lepší. Konečně mám tady uhlí kvůli levelům, takže nice. Už taky potom na torče, tak já jsem našel další uhlí. Teď říká, ten štěrk je tady jako past. Dobrý, není to past. Takže tady těžím tady to uhlí a... Uvidíme, jak to padá. Ať se tady něco najdu většího. Na začátku ty mý chodby jsou potom opuštěný doje, tak co si řekl, že bychom někde ještě prozkoumali? To může. Já jsem myslím, byl akorát tenkrát na začátku jednou v těch dolech, těch ohromných, jestli si pamatuješ. Jo, pamatuju. Jinak lidi, upgradili jsme na 1.15 Optifine. Víte, to jsem zapomněl zmínit, takže dneska proběhl upgrade, vidíte 1.15.2, Optifine pre-release 10. A mě praskla lopata, což není dobrý. No až vyjde 1.16 Optifine, tak upgrade nem logicky na to, jestli to teda stihne v té sérii, což nevím. Když nám chvíli, tak další, že jo? No. Myslím, že ještě ani nevyšel přímo jedna 16, ale ti vycházejí snapshoty. Já vím. A jako je tam toho celkem dost, koukáš na ty novinky v posledním, co jsou? Ta nový ne, mob. Já jenom vím o tom nedru. A že přibyl třeba nový mob. Jaký? Takový, který se který budeš moc cestovat po láve. Co? Cože? No? Prostě funguje to jako prase. Prostě dáš si naprůd nějak takovou tu novou houbu a on za tebou půjde, když ani budeš sedět. A jo, no. Ale byla to docela, jako musím říct, tak divně. Tak se pěje na poslední novinky, je to v poslední snapshotu. Ok. No to bude nether potom docela sranda. No. Hlavně bude ten nether trošku barevnější a pro... Víc se toho může prozkoumat. No vlastně my budeme muset taky do nedru kvůli jedné nejmenované věci. Taky. Vidrová hlava. Jo. To bude jaký sranda. To farmy to bude prčo, no. Mě to trvá. Ale to už budeme mít full diamantový brnění. No.
vydrbuje taky srovna. Tak. Lukem, no, prostě na dálku budeme muset do něj jít. To ano. Můžeme jít na něj přímo. Ale taky to budeme muset dát někde dál od baráku, ať nám to tady nerozbije všechno. Nebo v podzemí. To mi to takový napad, nemůžeš pořádně manévrovat. No to je pravda. Neříkám, pojďme prostě někam daleko jako. Třeba si klidně pojďme i přes Nether, někam si uděláme portál, někam do prčic. By šlo. Ty víš, ale to tady nerozbije všechno. No tak to by bylo docela, to by bylo nasrané docela. No i co tam vrátím k těm novinkám, ještě 1.16, tak třeba Netheru bude zlato se generovat. No to normálně goutorečko. Tak jakože... A celkem dost, to tam bude. To není něco, co by tý hře měl, prostě vlastně zlato se to nepoužívá. No a teďka budeš na ten nedržit, na to to potřebuješ. No to... Ale tam právě potřeba zase celkem dost, takže za to dostane taky nějaký princip. A řekl, že to nepoužívá děti. Když ten, kdo používá za ty jabka. Dáme si třeba železný věci a nebo diamantový. I dřevěný. To hodně zajímavý, no. Pěný jabka. By to dávalo třeba takový dřevěný jabka. Nevím, to by ti dalo, že ještě větší demenci než máš asi. Já mám bez ty lopaty, to je pěkně na prd toto. Co je na prd? Bez ty lopaty, furt nacházím hlínu, ale nemám lopatu. A jo. Ale našel jsem dia. Nice. Nic, jestli vykopeme to uhlí. Ne, tak asi až budeme jít na to nějakých 25, což někdy za 8 minut, tak bychom se vrátil. A to potom ještě krumpáč, ne, na ty dia. Mhm. Teda to. Takže jsme vytěžili ještě v díle. Musím to všechno na příští. Jo, vytěžíme to ještě tady. Tak to potom nezapomeneme, bukví, kdy bude zase další díl. No. Já čekám na ten, jak Dominik furt říká, že nemá čas. No, jako musím pomáhat doma. To víš, ještě nejsem plno, to ještě jsem sluha. Tak chtěl by to diamanty, kurňa. Já jsem tady našel, jsou tady minimálně dvě kostky. Který jsou vidět, možná jich tady bají víc. To je good. Mám 15 level skoro, což je takový. Vidíš. Já na tomhle štěrku nevěřím. Věřte, nevěřte. Tak tady to redstone je, tyjo. Musí být dvě ložická vedle sebe. Kdy jsem slyšel, kde je ta chodba, sakra. Já se ztratí, jo, to je tady nahoře, jo. Jsem se vykopal pěkně. Jak jsou tady minimálně 4. Už co vidím. 5, 6. B8, to je taková ta kostka. No, 8 jich tady je. Nice. Ještě to radši vykopu pod ním, aby tam náhodou byla láva někde. Fuck. To pak. Prdle mi krumpáč. Máš ještě? Mám. Tak proč fakuješ? Protože jsem myslel, že je poslední. Hej. Okay. Ká, takže teda 8 kostek tady je, těch diamantů. Tak to je very good. A možná ještě nějaký najdu, když budu mít tlaky. Můžeš, no. Mě by zajímalo, to je ještě furt ta chodba vedle mě.
Jo, tady ještě furt. A tam už končí. OK. Já se tady zbavím toho, co nechci, že hlínu nechci, flint nechci, tohle nechci. Dobrý. Oj. To pak. To jsem to našel. A co jsi našel? Je trhlina, tak trochu. A je proskoumaná? No, neproskoumaná. A jsou tu doly. Ne, to nejsou doly, to jsou jenom kokot. Dobrý. Proč? Dobře, jsem si spletl blok s dolama. No. Má jenom... Hej. Koukujem si z té trhliny nějaký dia. No, vrátím se. Tak to proskoumej, ne, aby těž. U těch surovin bude víc ještě mnohem. No, tady je sice surovin 3 to, ale... Tak to je hlavní důvod, jsme šli do toho brečmenu, že jo, pro suroviny. No, no. Diamanty tu nejsou. Tady tak to můžeš vytěžit, ne? No, teď to těžím. Okay. Jak ta trhina vypadá? To je taková ta, co má na dně tu lávu? No ne. Ty, on si tohle to je proskoumalý, tyhle ty jeskyně. Jo, tak úplně tak nejsou. To jsou neproskoumalý jeskyně, aha. Aha. Tak je dobrý. Hej, okay. Že tady končí brečmaň, tyhle, co se tady stalo? Ty, možná aspoň tenkrát neměli čas. Když jsme to tady ukončili. Počka, to nic. No, je trhlina, taky mám trhlinu, kámo. Mám taky trhlinu. Nebo svícenou. No spíš už asi byl čas to ukončit, si myslím. Asi to také, no. Nic, čili abych si nechal. Asi na příště tu trhlinu, že tady to vypadá, to bude samostatný díl těžící. Počal bych tomu branchmineu. Říká, tady to vypadá, že bude samostatný těžící díl, ta trhlina, protože tam to je hodně, klidně můžeme jít spolu, kdybys chtěl. Někdy. No dál, no. Když máme natočit, no, 22 minut. Zvracíš? Jo. Proč? Jsem to vytěžil. Tak na tom branchmineu se vracíš, jo? Mhm. Já myslím, že se vracíš už úplně. Past. Tady na mě připravená pas. Je úplně dobrý, když tady jdeme, je takhle připravená pas. Fuck. To je zase, co se stalo? Nevím, odpojilo mě to. Půjdu já, kam běžím. Já se zaběhl do mý chodby, co? To se přeběh. Nejsem v tvý chodbě, jsem ve svý. Proto říkal, kam se to zaběh. Protože jsem neviděl, kde jsem. On mě to vrátil. Je. Ježišmajra. Ne. Furt nějaký problémy. Já mám net v pohodě, nevím čím to. Tak je vtipný tyhle, pořadil se slepší net a furt ti to padá dřív. Když jsme hráli v pohodě přes zamače a bylo to furt no dobrý. To je zvlášť, jo. No, a, se tam mám Wi-Fi na plný připojení teď. Já myslím, že už máš žádnou kabel. Teď mám kabel. Jako říkám... Proč zase mluvíš o Wi-Fi? No protože ten set box má teď plný připojení. Tam mám tam vidíš, jo, čárky. No když mám méně těch čárek, tak logicky to funguje na piču. Já mám 4 ze 4, takže...
nevím, čím to je, ale řekněme to mrdá. Protože to železo asi nikdy nevytěžím s tím. Jak musíš nějaké chvilku počkat, že jo, co to lančítá kolem tebe. To dokrát zatěží zbytečně ten server, že jo. Musí furt načítat znova a znova. O, vypadá to už boje. No vidíš, to třeba chvilku počkat. Teď jsem ani nepočkal. Ten server mě nemá rád. Ale to potom zase nebudeš stříhat, tady ty připojení. Nebudu to nebudeš stříhat. To stříhat, doufám, ne? Asi ne. No ne, asi nebudeš vždy jako, s tím potom nebudu každých 10 vteřin to rozdělovat, to video. A ne 30 vteřin 10. Jsem línej, to vystříhal. Ty Minecrafty, jenom tam přidám intro a renderu, to tam jako není nic těžkého. No, když jsem se o tom teda taky vyzlomal, chceš tady to, mě to vždycky akorát urve uši. Co říkáš? Je to intro, máš strašně nahlas, mě to vždycky akorát urve uši. Co já jebuš, já to mám normálně. No to nemáš normálně, kámo, to nemáš normálně. Tak ať si to lidi se slaví, ježiš, mají kompy. Ne, jako já tam na minimum, já ještě si tady slovo prostě zvuky v počítači. Ne. Tady všechno třese, ty vole. Najednou prostě no, to je moje intro. Když jsi s tím ochoš? Doma s tím problém, tak ať si to nastaví. Víc, co se pro to ještě vrátím, už mě praskal poslední krumpáč. Čiže já jdu do domů pro diamantové, já půjdu to dotěžit tady to. A já se asi z této jiské nedostal dneska. Jo, je furt. Furt nějaký problémy má ten člověk. Já jsem v pohodě. No to vidím. Každý 10 vteřin připojeno, odpojeno. Připojeno, odpojeno. Já jsem v pohodě. Jebe Minecraftu, ne mě. Co to je? Jo, je furt. Já mám prostě. Furt, připojeno, odpojeno, připojeno, odpojeno. To bude hodně zajímavý video toto. Já bych to vystřihl, ale když nechceš. No nic nebudeš stříhat. No ty a vidíte to, já bych to vystřihl tuto. Já to nebudu každý 10 vteřin prostě rozdělovat, ty vole, to budu stráně 3 hodiny. To je vystříhneš tu pasáž, kde jsem padal, ne? Která bude asi hodně velká, jako. Jo, můžeš chvilku aspoň počkat probovat, než se ti to načte. A ne furt ty vole, někde se vteřin. Tak stojím na místě. No, tak počkej jako. Ale díl než 10 vteřin. Tak je tady úplně v pohodě ten svět. To se říká, jak internet od autučka je na hovno, přitom já s tím žádný problémy nemám. To já taky ne, já to... Jedu hry v pohodě, no ping, no všechno, i net. Uvidím. No krom Minecraftu, no. Tady skočíme dolů. Omlouval se. Nejdřív proběhnu to svoji chorbu a pak asi budu muset jít za Dominikem, protože se za to neumí. Co neumím? Já se asi... Vejde se to aspoň 10 vteřin na startu. Hele, tak já tady postojím 30 sekund. Kurva. Jo, ale to bylo pěkný 30 vteřin. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kurva, nevím kolik teď. 15. 10. Aha. No to není. Diamanty vezmu potom. Tam jdu zařovat, když na to zapomenu. Diamanty vezmu. No tak. Bylo asi 20. Ne 30.
Za to nemůžu, mi to spadlo do té doby. Já se zkusím hejbat, možná to pomůže. Tady to už jsme měli, že já skočím ještě pro ty diamanty. A půjdeme pryč odsaď. Bez tak, že až půjdu nahoru, tak to spadne. Mě to vrátí o 100 bloků. To co s tím? Kao, tak teď 8 kostek nám spadlo 22 dia. Nice. A já mám třeba 30. level, takže automaticky budu mám 18, enchant. Já mám 18. A jsi tam teda teďka ve hře? Jsi ve hře? No, už ne. Teďka jo, tak počkej, já se k tady portnu a když to dáš tak za tebe, když to neumíš. Jak si, jak, když je to neumím. Kámo? No. Co je? No ne, že se tady asi 60krát skopíroval. Tak to ne. Guys, pojďte se na to, počkej, to ti musíš. Já se ani nedostanu pryč, odsaď. Kudňa běž do háje do Míku. A ty to třeba, ať to kudňa kopie. Co? Počkej, to ti fakt musím kámo vyskrýnout, to jsem od kopu. Tak mám jasný, že jak mu já vypnu server, to se zmizí, ale tohle ti vyskrýnu. To musíš vidět. Co to? Pokaždý jsi odpovědět, to je taky tady tvoje kopie. Vlastně ta kopie má taky collision bloky, takže z toho se člověk nedostane. Hej, čo se zase gebíš? Dominik je naklonovaný, je to potvrze. Prosím tě, už se neodpojuji, ty vole. Říkám, přikaždý se... Já za to nebojšu. Tak chvilku počkej, ne, ti říkám, ty jo. Já čekám, čekám. No, to vidím. Tak ještě jsem sem šel, protože tady to, tohle by mě nikdo nevěřil, kdybych to neděl na video. Prostě se na to projde, ty vole. To se ani nechce počítat toto. 1, 2, 3, 4, 5. To je, já to musím počítat podle Niku. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Je to potvrzený, Dominik je klon. 13. Tak jsem začínal počítat 13. 13 Dominiku, no tak kámo, to nechceš ty vole. Tak tohle bude jedno z nejvíc divných Minecraft videí na mém kanále. Teda. Ale když to prosím tě, už to netestuj. Už jsem takhle, ukončíme to rovno. Ok, ukončí to se včeličku. Tak jak mi to zápas tak ukončíme, jako na schrnutí, doufám, že se vám bylo líbilo, aspoň v rámci možností. No, snad to příště už bude aspoň trochu v pohodě. Awesome. No, a zase tam někdy u dalšího dílu tady z naší série Hláčka, jenom zatím. Ahoj. Zar.